buď ten člověk chce domů, tak ať jde domů. A nebo nechce domů, ať chce chlastat, tak ať jde chlastat. Co má o titulkování? To je nějaká vaše brněnská filozofie. To je brněnská filozofie, absolutně je unfriendly, prostě kvěry, kteří říkají, já bych šel domů, ale já nevím. Na cestách rostou barikády. Symboly světa pro dospělé. Tak zabav hlídky, hned jsem tady.